Tak, vítejte zpátky u mého videa. Teďka jsme porazili bose. To jste viděli. Já jsem ještě hrál, ale vždycky se mě to tam nenahrálo celé a já jsem ještě hrál a mi to přestalo natáčet. Já se to tam zaplněné. Tak jsem musel vyprázdnit fotky, tak musím začít zase od začátku. Už 3krát jsem začínal. Teďka jsem udělal fotky rok staré, jako videa jsem tam mazal. Ještě i ty, co mám na YouTube, jsem tam měl, tak ještě i Grinda gumička. To je celkem povedené video, tak se podívejte na mém účtu. To je moje oblíbené video z mých. Ještě mě hodně bavilo, to mě bavilo natáčet, to Love Tip Pneumatik. Jinak jako to je taky celkem sranda natáčet. Já si to spíš užívám, než bych to nějak řešil, jak to hraju. Že je to hra pro malé děti. Tak, první úroveň je tam. Já budu kontrolovat pravidelně, jestli natáčím. Ať zbytečně nemluvím, když nepůjde vidět. Po každém levelu se půjdu podívat. Tak, level 2. Já jsem měl taky 3krát. Já jsem měl všechny levely 3krát. 3 levely jsem měl 3krát. Teď to jdu po 4, takže doufám, že už to teďka nahraju. Ale bohužel další video tam nemá místo, protože mi tam zavazí moje půlhodinové video, takže ho půjdu nahrát a potom budu až pokračovat s natáčením. Šamán, jasné. Stojí, tak na něho. To je teprve 2. Počkejte, kde je, jo, všechny na druhé straně. Já jsem si toho nevšiml od těch šipek, nebo těch, co mě ukazuje ten ukazatel. Teď jsem si vzpomněl ještě na jednu hru, kterou bych mohl nahrát. Rexík a jakýsi poklad pirátů. To mám CDčko, to byla taky dobrá hra. Bych z radosti natáčel. Musím počkat, až se zastaví. To je 2, tam se mělo všechny, ne? Jo. 3 už. Doufám, že to vůbec ještě natáčím. A jsme tam. Koštem. Dobré, ještě to jede. Tak, 3. A potom už půjdeme přes to normální přece. Horší je to nahrávání, to chvilku potrvá, jestli tam tak dlouhé videa nahrajou. Hlavně to půlhodinové, to s tím bossem, minulé. To bude v pohodě. Ale já už to budu muset jít nahrát, protože jestli chci ještě dneska natočit z těch dalších, tak toho půlhodinového musím zbavit.
protože mi to tam bere fakt hodně místa a nechci, abych zase přišel o hodně času tím, že zjistím, že mi to nenatáčelo. Protože jestli to teďka přestane natáčet, dám rovnou na to YouTube a kašlu na to. Ten zbytek levu natočím potom a akorát tam neuslyšíte moje rozloučení. No, tak omlouvám se, že to tak bylo, ale prostě už je to z hodiny. Už je tak 11:30 teďka. Tak zde můžu to. A jdu aspoň ve 3 spát. Si chci ještě zahrát Shake na mobilu. Nebo možná budu hrát na počítači, mobil strčím do zásuvky. Ale Empire si půjdu zahrát na mobilu. No. A i tak, takže. Pro ty, kdo hraje Empire, mi napište, jmenuji se Scooby-Doo33. Jsem level 57, skoro 58, tak zítra bych tu 58 mohl udělat. Snad. Mě chybí 50, nějakých 70 XPček. Jinak jsem dost dobré alianci Deed Matrix na přejmenování. Protože jsme se jmenovali jenom Matrix.cz a teď jsme Deed Matrix, co si. Že jsme ve spojenectví s aliencema. Aby se na nás nestroufali nějaké fakt úplně silné aliance, tak se nás spojilo asi 6 aliancí nebo kolik. Ne, 6 ne, 4, 3. To postrašit ty silné. A prostě když na nějakou naší alianci bude nějaké silné aliance pravidelně útočit, což po něm jdeme všetci. To 55. Ještě jsem to vybral ze zadu, no to je jedno. Tak už jdem normální story mode, continue. A level 4. Ještě natáčím, tak jsem to zkontroloval. Čiže to je level 3, no. Nebo 4, tady mám 4 želvičky v levelu 4. No. Ale jo, je to jiný level. Tu 4 jsem hrál jenom jednou, tu si moc nepamatuju. Já jsem se mockrát ani potom, když jsem to kontroloval, nedošel. Tak jsem rád, že jsem tam tentokrát došel. Tato hra je fakt hlavně pro malé děti, když teďka malé děti hodně hrají Minecraft a další takové GTAčka už jako od mala, od 6. Za mě, a nevím jestli GTAčko vůbec bylo nebo Minecraft. Já k tomu mám dost starý počítač doma, je cutetý, jako, a tam má trošku lepší. Jo. Ale jinak, já doma na svém. To je poprvé, kdy natáčím hru jako já, kterou hraju a ještě jsem měl rally, to bylo i s takovým dobrým ovladačem, ale to bylo u kámoše. A to jsem nehrál ani já. Jsem tak maximálně asistoval. Myslel jsem na točení a to bylo tak všecko. To není jediné video, co budu natáčet, tak to s kámošem.
Teď se plánuje další skam, ještě má trošku jiné. Tak uvidíme, jak to vyjde. Dobré, ještě to natáčí, to je dobré, to jsou rád. Že tak báječně vyšlo. Ale jako kazím to fakt, tu jsou jakýsi lamínto tu. Nemůžu to sem vyskočit vůbec. Asi se na to hvězdičky, asi se na ty diamanty vykašlu. Co tam jsou. Přesně tyto nervy jsem chytal v jedničce a tady, tam to bylo povinné, tu si je dám dobrovolně. Taky protože nepřemýšlím. Když to bylo tak lehké, když se to dalo obejít a to mi nenapadlo. Já jsem tam ani dokonce pil. No dobré. Mě to úplně luxusně vyšlo teďka. Hop. Ne. No nevadí. Tak postupujeme do 5. úrovně, kterou toto video skončím. A zkusím natočit ještě 5 a kdo ví, kolik bude hodin, než to všechno natočím. Přidám to do složky Turtix. Což je já. Ale jo, vlastně, já jsem dneska to moc nenatočil z toho Turtix. No já nevím, jestli to mám. Mám v tom, asi mě bude chybět nějakých 5 levelů dvojky. Ty začátky, nevím, jestli tam mám z té dvojky. A ty jsem asi smazal teďka, tak bych je musel natočit znovu. To je tak jediné, čeho se teďka nějak, že bych si přidal prácu. A to nevadí za to. Za Turtix je v pohodě. Ještě nahrávám to ještě, jo. No tak už se zastav, děduško. Dobro ty. No, díky. To říkal, nevím, komu to teďka říkal, jestli mě nebo tomu šamanovi. Kde se zastavil. Alebo mě, kde se ho zničil. Kde se ho postavil. No, ještě aby ne. To už je třetí ta sekret, tajná area, to je tajný nějaká aréna nebo místnost, nebo já nevím, co to je. Šaman se za chvilku zastaví určitě. No, osvobodíme další želvičku. Tu je malý, osvobodíme želvičku. Bereme diamanty a jdeme. Ukažte? Jeden diamant mě někde utekl, ale nevadí. A ještě tam přidám bonusový level a končím.
Když nevím, co to za bonusový level teďka. Už vím. A je dobrý. Velmi zábavný. Nemám moc času. Ještě nahoře jsou. Musím jít do prvního. To je těžké tam. Jak sem. Jo. Je to tam, level complete. Takže mějte se dobře a uvidíme se za chvilku.